Uvidíme, pokud vám vyjde čas. Jistě za den nebo dva jsem zpátky. S Bohem. Klidně. Ty vážně jdeš? Vážně. Že mi musí každou chvilku přijet, nebo čekáš na ně? Ne, A kdo mi to řekne? třeba já. Samozřejmě, pokud tady budu, až se vrátím. Ty mlč! Nemyslíš, že bys mu to měla říct sama? Třeba tou konvenční, ne? Já jsem konvenční holka. Doufám, že v tom není žádná levota. Jak to myslíš? Jaká levota? Teď tady bude pěkný bordel, to chápeš, ne? Bife! Já ti napíšu později, ano? S Bohem, lásko. A starej se o něho. Jak ten hambenec už přečkám. Brzy nashledanou. Nechceš, abych udělala trochu čaje? Prosím. Jestli nechceš trochu čaje, Ty tady zůstaneš. jenom na jednu noc. Ty máš něco proti tomu? Mně je to fuk. Ty tady nezůstaneš. Ne, já tady nezůstanu. Před 5 minutama přijel vlak z Londýna a Jimmy mohl být v něm. Proto já tady nebudu. A nemyslíš, že bys tady měl být, až se vrátí? Ne! Měl jsem pernej den a nemám náladu koukat na to, jak tady někdo koupí ráno, dokud já něco nevypiju. Třeba si kolem paní máme Druryový propašu nějakou pěknou buchtu. Dej mu to sama. Ty máš stejně všechno na bedně. A doufám, že ti toho tu bednu omlátí.